Takže ahojte lidi, já vás vítám u dnešního videa. Hrajeme tady Minecraft s Ondrou. Ahoj. A dneska budeme stavět vlaky a prostě koleje. Takže můžeme jít na to. Tak Mátěm. Ješ. Jde s Mátěm. Hop, hop. Ondro, ty to zničil dveř. No, ty jsi. Já jsem si chtěl video za tebou a ty si mi zavřela. Já jsem ti chtěl otevřít a já jsem klikl to špatné tlačítko. Ukážím to tsunami, co si tady, co jsme tady včera postavili. O, ok. No, to je vole, to dobrý, no. Víš, on tu furt je. Jo, jak ono to je zmizne. Vole, já jsem tak rád, že mám tu elitru, kámo. No. Musí tady přistávat. Ne, přistávaj. A mám chuť udělat ještě jedno, ale Opa! stavět vlaky. To nevím. Nebo koleje, to je jedno. Kde jsi špico? Letím za tebou. Já bych postavil to, víš co? Vlakové nádraží. Jo, já mám jedno. Já bych to nestavěl schématikami, já bych to asi postavil ručně. Však jo. Já jsem měl takové jedno, ale mě to nešlo ze schématikem poslat. Takže zatím to. Zaberu svůj ten vlak a nějak ho posunu, protože to... Hej, ukážem jak Ty vole, mě tam sedí kráva. Mě tam sedí. Nechytám, ono to jezdí samo od sebe. Ale moc se mu tomu dneska nechce. Ty vole. Ty vole, kráva. Tak A kráva začne. dobrý den, pane Kráva krávo. Počkej, já ji pustím. Já tady musím nastavit sekundu. Maso mi vypadlo. Jeď! Jdu posunout. Víš, že to ta kráva je aj na druhém konci. Co? Volej! Hello, Pixel! Hello! Ty mě zhodil. To Drago dala, ty vole. To Jdu pro tu druhou kávu, vypadni. no, musíš druhou. Počkej, já si vezu. Teď zmizel! Dáš mi ten train schedule? Pixel. Jaký train schedule, já nic nemám. Musel ti vypadnout. Já ho nemám. Ty nevíš, co je train schedule. Však já ho nemám. Mám prázdný inventory okrem meče. Dobre, uvidíme. Ale můžu ti ho dát. Kreativu. No. Děkuji. Já jdu mezi tím postavit koleje dolů. Miau. Já bych ještě jednou postavil ten most, nebo tam je voda. No, Dobré koleje, no. můžu to prosím tě já postavit, já umím lépe stavit ty koleje. Jo? Já to tady všechno zničím, nebo ty neumíš nic? Tak já nehraju vole každý den Minecraft jak ty. Já taky nehraju každý den. Tak ty si ho dal první. Než já. Už
jsi začal vůbec hrát Minecraft? Já jsem ho začal hrávat na telefoně, takže já zatím nevím. Počkej, já taky. musím já musím jenom nastavit něco v Createu. Trains 128. To hledám. No. Tak. Uložit. Teď to můžu urobit konečně. Kam mám chuť, vole, postavit flot mašin, co je velká, jak celý svět. Dobrý? Jo? Pak ten vlak půjde a vole vyskočit do vody. Jak se ti líbí ta tramvaj? Nevím, neumím mluvit. Jinak, Ondro, chceš něco vědět? Hej. Kde máš ten vlak, to si dělal? Já jsem ho zničil, Aha, Já jsem ho zničil, nebo mě se nepovedlo. Co jsi mi chtěl ukázat? protože když jsi byl offline, tak já jsem ti tam trochu postavil, víš? Já jsem ti dostavil stěnu. A pak jsem se nasil, tak jsem to vypnul. Nešlo to tak dobře, že? Co to volá? Train. Train schedule, víš? Co? Chceš koleje? No, Máš koleje? já nechci koleje. To v tom je. Jak to mám z toho? Pixel! Co? Já můžu stavit z toho pytlíku koleje. What the hell? A co je to? To je... Na to můžeš taky stavět blok. Ty vole, dá se na tomhle bloku vůbec sedět? Nedá. To je příliš hovno. Ty vole. Ká? Hej, Pixel, já tady zkusím jenom něco postavit. Jsi něco udělal s tím train schedule, nevím, co to je. Jak mám postavit tu stopku? Jsem blbej. A však vlak nevystřelí z toho. Ale já chci, že to, aby tak šel a pak tu je ta stopka. Hej, tak já ti to dám. Nebo máš to? Ne, já se to snažím najít, ale není to tu. Hej, já to mám. Aha. Jestli chceš, tak tady máš. Aha. Jo. No to teda seš. Čekaj, já ty kole ještě postavím trochu. Jo, jak Tu to ví. farvej. Tu farby. Musíš si nastavit to. Takovou věcičku. Hej, a tudy, chytej. Vláďa autor, vole, to mě bavilo. O ty vole, to je sklon toto Pixel. Podívej se na ten řád. Ty vo... What the hell? Dobrý, ne? No. Okay, já jdu zkusit ten tvůj vlak, jak to bude vypadat. Se budu dívat zatím. Tak ne, no. Já nemůžu řídit. Řídím. Jedu Pixel. Se mi to zvedne, tady se mi to složí dolů zase. Ty vole, já se bojím Pixel, já se bojím, jak to bude vole vypadat. Pixel, my jsme to trochu už rozbili. Tak počkej, já to musím ještě zvětšit, tak počkej, já to dám trochu nahoru. Nebo vole, pojď se podívat. A ty co máš? Já bych to dal, já ti ukážu po kameře. Ne, já ty, no tak ukaž.
Já zničím tady tohle. Nějak tady. Posem. OK, tak já to jdu. Posem prosem. Ale to asi bude moc. Ne, to je v pohodě, to není Jo, moc. dobrý. Sedni. Jak to bude vypadat. Dobrý. Ui. Zkusíme bumper. Bumper. Andro, podív se. Ty Tam to nevíš, musíš vidět. to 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 jsi viděl. musel vidět. Ten vlak si Tak dobře čo, jako zapíchle v kolejách. Pojď, vedni, pantograf. Dáme si, ať se zvedne. Tak, a jedeme. Couvám. Ten pantograf dal ještě. Víš kam? Počkej. Ten pantograf. Arture! Chytej! Artur. Vláďa a Artur. Pořád pamatuju. Já jsem nejvíc vole měl rád toho. To máš takhle naopak. Do prd! Musíš to udělat rovně, to je do zatáčky. Nejsem. Ano, nejsem blbeš, jak jsem byl. Tak, pojď, stav. Pio, víc, že můj kamarád neumí, vole, stavět. Neumíš Ještě. stavět, ok? Ještě to dyn. Vole. Ještě to musíš dát nahoru. Jak dobrý, vole. To, bum. Oh, to je dobrý. Perfekt. Ano, ale já to tak nechci, nebo to chci takto. Hej, ano, daj tam ty 3. No Sice to vede jenom na jeden, ale to je. Dáme tam jenom jeden, jo, pantograf. Tak, drát. Artury, ty. Pixel, běž se projet s tím vlakem. Čekej, dělám. Ty vole. A já to napojím. Jo, ale Jak máš to mám- trošku. Jak mám máš to. napojit? Musíš mít takový kábel a máš to špatně postavené, Pixel. Mám psat, Potřebuješ klid, pantograf. Virekolin. Mělo by to být Aha. úplně dole, to je Aha. takové a musíš si tam ještě Mario? naladit. Počkej, já to mám špatně postavené. Ještě jednou musím. Neumím stavět, kam. Já neumím stavět. No. Musíš, to má, ukáž, co to máš. Ukáž, co máš, ukáž mi to v té ruce. Ukáž mi, co máš. Udělal ty vole. Nevím, jestli to tak má být, Pixel. Je to, jak to mám dát? Arturej! Okay, já to dám pryč. Hej, ano. Teď nemůžeme nic dělat, Pixel. Jak to chceš dát pryč? Udělal. Nemám tě rád, Pixel. Zlý kamarád. No, tak doufám, že jsi s tím spokojený. Jak to bude? O, Já jsem to zničil. Pio, vidíš, můj kamarád neumí pracovat s jedným modem. A to napojím, nebo ty to neumíš. Ty vole. Jo, máme to trochu křivé, Pixel.
To je víc křivější a Jo, křivější. Já to To vede jako zkusím. koleje. Zkusím to. No to bude Tak fungovat. Ty vole, Tak neod... pojď. Ty neumíš nasednout do vlaku. Jo, to... Jo? Jo, ale ono to trochu nefungovalo, nebo toto je moc vysoko. No je to Protože sem. ten vlak je, vole. Aspoň, že ten vlak je zaparkovaný, že? No. Ale takový, no... Učíme 50-50. 15 minut. Stavíme tady pantograf. Stavíme tady tohle, to tady podložím. Arture, já to upravím. Jsme to celou dobu stavěli špatně, Arture. Ty vole, ten vlak je v té vodě. Ty vole, ten vlak je v té vodě. Oh Co jsi dělal? To jsi s ním udělal. je v té vodě, vole. Tak já to opravím. Bum, bum. Vole, Bum, bum, bum. ještě tu bych to dal. Tak jsem... Tak stav, ale jeden blok nebo 2 bloky od kolejí, jo? Teď nevím. Hnedka ti řeknu. Teď to zase postavíme na křivo, víš co? Ne, natáhneme drát. Ještě jeden natáhneme. Se to nechce trochu natáhnout, tak počkej, já to dám ještě trošku dolů. Si to Takto. pokud... Takto. A? Je. Funguje to. Ještě Ale tady zkrátím. Taky. A tady už jdou oba dva pantografy. Ty vole, co jsi zase udělal? Musíš to dávat tady na tohle, ne na to, ne na to. Tak je to tak dává. Ty vole, ty jsi to udělal vysoké. Vysoký jalovec si udělal. Jak to mám udělat? Já to udělám, ale ty neumíš Je to- stavět. Čum, Na co mám kliknout? No, tady na tohle, tady. Tu, na to hnědé. A tam taky na to hnědé. já jsem to udělala, mně to nejde. Musíš kliknout ještě na ten vire a musíš si vybrat vire typ katenáry vire, aby ti to šlo. To mám Hnedka to jenom druhé. wire selection. No a No. Jo, aha. Jo, aha. Jsem debil. jo, aha. To jdu projet ještě. Já No jsem to tak měl ne, Já jsem to prostě měl celou dobu na ten support wire. já na... Ty vole, ten pantograf tam vzadu, vidíš ho, ten tam vzadu, ten pantograf. Tak ten je dobré natáhlej, vole. Ještě jedeme, víc už to najde. To tam úplně zarazím, Pixel. Hm? Ježiš, už jsem přejel. Musím to tam zarazit. Úplně to tam zarazím, ale ne úplně.
Ej, Tak. takto. Co Ej, teďka? My jsme to už postavili. Počkej, mám napad. Train station. To chceš stavět. Hej, áno, urob odbočku z kopce, kamo. Hej, áno, udělej výhybku. Chceš udělat Kamo. dvoukolej. Kamo, ty neumíš stavět, počkej. Tak do prdele, já nehraju každý jenom vole. Minecraft Create, to nehraju normálně Minecraft, není Create. Já taky nehraju každý den jenom Create. Arture. Nejsem Artur, vole. Chceš? Nejsem. Budeš. Tak ne. Tak nebudeš točit. Však ty si mi ten kanál nevytvořil. Co mi ho vymažeš, se mi do něho ekneš. Hej, lebo tvůj e-mail je lxi. Normálně ho tady mám na druhé straně monitoru. What the hell? Letím! Ture, kde jsi? Co tu je? Co se divíš? Pixel, kde jsi? Tu jsi? Ahoj. Jo, to nemá. Nevím stavět. Oh, Co chceš? tu let. To levituje. Já vím, co jdu postavit. Ty Nevím, vole, co proč tady máš svoji hlavu? Kde mám? Tady! Zapomněl si Ne. hlavu. U mě. Tady dole. To vagónu, ne. Aha, Tu jsem. to není moje Hej. hlava. Je. Však dragon. Tohle je moje hlava. A tady máš raketku. Tak já letím. To by se prvně musel létat, umět. Dýně! Já nevím, co s tímhle, vole. S čím? No, s tímhle. S čímhle? S tímto tu. Tu tsunami, co jsem omylem, se mi vytkla z kontroly. Ale to já nevím. Hej, ano, odpálí, víš co? Ano, vole, já jsem narazil do zdi. Jdu A to to by tak odbuchnout. nevadilo, to by byla tu tak trošku stromy. Hej, ano, ten strom tam. Vybuchni. Co tam chce vybuchnout? Tak ty chceš vybuchnout, co ty na to? Jdeš dolů? Nechceš. Hej, Nechoď za mnou. why not? Nechoď. To je dobrý, tam je ten jeden strom dole. Kde seš? Letím za tebou. Ve vodě. Já jdu postavit další. Ne, u ní nebudeš stavět. Vedle toho může. Hej, ano, ať to jde na tebe. Kdyby něco, tak tu tsunami udělal Pixel na Donu SMP. Proč tady jsou na tom krávy, ty vole, na ty tsunami? Nevím. Tak si tam včera dal. Já nevím už, já jsem hloupej. Jinak Desi Pixel. ten tsunami se jmenuje Flooding Machine. Čo bývá Tierra Boat. Tu je zase. Tohle tak. Vyhodit. Tu lodičku.
By mě zajímalo, No. kde seš. Pojďme zaplavit celý server. No to jde tam. Kde má? Dobrý, jde. Ne, ono to vynechal. Pixel? No. Ty vole, ale ono to vynechal. Ne. Ono si to vynechalo, vole. A jo. Já jsem blbej. Jak to? Já jsem to blbě postavil. Jo. Měl jsem to opravit. Ne, ty vole, já jsem na ten schematik, vole, dal náš most. Ano, dej tam most. Zaplavíme most, vole. Ne, to zapomeň. Jo, ví, když se jeden kamarád připojí, dáš mu elitru a raketky, ať se jde proletět a narazí do té vody tam. Ej, Artury, zdar. Už to, máš vodu? Můžu tam dát já vodu? Točíme už 26 minut. Můžu tam dát vodu? Ne, nemůžu. Tady tuhle vodu, Pixel. Tu Ne, tam ani nejde postavit. Já jsem ji tady postavil. Počkej, tady. Ty vole, zaplavíme server. Tady máš vodu, tu máš vodu, tady máš napis vodu. A už je nevidí. Tu vodu furt vidím. Teď tam vidíš. Já taky. Podívej se tady na ten písm. Ako? Tu daj blok. Na to polož. Na co? Tu, na to. Něco dělat! Nevím. Tady to mám aktivovat? Je, ta voda tady zůstala. Já už jsem ji zničil. Ty vole, jak jsi zničil vodu? Nevím. Prostě jsem ji zničil. Letím do té loďky. Tak ne, no. Tak teď do něho se vletím. podíváme, jak to vypadá, vole, dolů. Ondro! Oh můj bože! Ty vole! To je ale nějaký bůh? Totální. Pojď se sem podívat. What the fuck? Ale vole, proč to je garden? Nevím. Já tam jdu. Já taky, jdu najít zlato. Dejte mi zlato, prosím. Si jdu dát tohle. Najít zlato. Ty vole, zlato. Kde je zlato? Tu je. Tu je zlato? Našel jsem zlato. A jo. Jo? Jsem ho zničil. Vím, no. Teď se nevím, a Ty vole, ale my jsme zvládli ten... O! Tu máme. ty vole, jak to je vysoké. Jo, no to trochu nefunguje. Ty vogo.
Proč to jede rovně? Ono to tady něco zapomnělo, si myslím. Tak víš co, já na to dám kolej. Chceš kolej? Halo, chcete kolej? Nevím. Já na to dám tentečko. Co já ne, na to dám, já dám tady někde, tak na to dám ten beat, vole. A tu máš Beyblade. Chcete Beyblade někdo? Tu máte Beyblade, vole, nemůžu to tam ani položit. Ani jo. Mám na to. To jdu celé zaplaví. Tak já jedu, čau. Kamo, hnedka vedle toho, tak je, vole, opuštěná loď. Už to máme Kde? tady. Tu je. Kamo, mě se bagl čank? A... Ty vole. Kamo, Mapa co to máme za sít? Co to máme za sít? Já jdu za... Dej mi tu mapu. Jsem ji Dej vyhodil. mi. Já ji nemám, já jsem... Tu někde byl. Tady někde bude, tu je, už plave nahoru. Dívej, jak plave. Jdu najít. To je daleko, ty to nenajdeš. Ty vole. Ty jsi to zastavil. Ty jsi to Pixel Jsem zastavil. tam dal tentečka, no se to zastavilo. Jo, já jsem to zase pustil, kdyby něco. Už jsem to zastavil. Já hledám, vole. Kde jsi, Pixel? Nevím, ale já bych už ukončil video. Proč? Jak jsme skoro nic neudělali? Okrem ty... Tak to nechám na 1 hodinu, tak čekaj, pojďme někam. Jdem stavět, Ondro. To jdu zabít. Zabil jsem se. A doletím, Pixel. Letím, Pixel, kde seš? Mně se, vole, líbí, že vole, když virus měl domů, tak první, co vidím, je ta tsunami, co jsem omylem postavil. Jsem prostě víc. Zombíku, ne! Já jsem ti vletěl do ty zahrádky. Yeah. A vletěl jsem do toho. Pojďme někde, on bez naše koně, řekni, vole, já jim, vole. Zavrím. Tak ale čekej, já nemám tak rychlého koně. No, spadni tam. Prostě já najdu, vole, koně, hitnu ho, on že... Hey, what the hell? Jak tu taky rychlého koníka. Tak já ho našel. Vůbec jsem si na to nedal komand. Vůbec. Tak čumej, já tady buchnu do krávy a začne neúplně rychle zdruhat. Teďka jsem si přiknul, takže do komentářů můžete napsat na zdraví, Ondro. Ale proč pořád padám? Do nějakých dír, vole. Vole, jsem řekl, že budeme stavět vlaky, vole, jediný, co mi postavili, je koleje. Vole, všechno. Víš, co by se mi... Nudím se. 151. Jak 151? Lokomotiva 151, já ti pošlu screen. A já ti ukážu, jak vypadá. Můžeš ukázat divákům, jak vypadá. OK. Abych nějakých schematik dal. Třeba na vlog a my ho pak upravíme. Lokomotiva Tomáš. Hej, lokomotiva Tomáš. Lokomotiva 151.
A teď to ještě mám najít. Já chci tu správnou barvu, ale nikde ji nevidím. Já Dal nechci. jsem to na Discord, nouka. Co si dal na Discord? Však to? No to je jedno, já to vrátím. Zpět na ten Minecraft. Jo, vím. Tak jakou si vybereme? Dáme třeba tady tohle je přímo to, co chci. Krysu. No já ti vyscreenshotuji krysu. Postavíme Já mám krysu. nápad. Lokomotiva Sergej. Já Jsi mám Sergeje? nápad. Ty, Pixel? čekej. Jsem zpět. Někdo Okay. mě volal, sorry. Pixel? No, Můžu ten obrázek poslat semka do chatu, anebo ti to mám poslat do soukromých. pošli ho tu. OK. Už jsem to poslal. Bez těch vagónů, jo, kdyby něco, jo. Tu lokomotivu postavit. Takže tohle chceš postavit, já to ukážu diváku. Takže tohle budeme stavět. Ok, můžeme. OK. Budeme to stavět z těch bits. Bits. A nebo já mám nápad. Co, jaký? Já bych to udělal, že bych dal nějaký podobný vlak a pak bychom ho tak udělali, by byl úplně jistý. Jako schematiku můžeš nějaký najít. Nebo třeba ten můj vypadá jak ono. Podobný. Trochu. To je Vectron, já nechci Vectron. Takový nechci, já chci mít takový. Možná bude na Create. createmod.com. To 51? Hej, 151, tak. CZ. Loko 151 CZ. Neexistuje. Já vím psát. Moc ji tady nemám. Jako hledám, ale nic nevidím. Já bych třeba postavil to pendolino. Hej, pendolino, hej, kámo. Z těch chysil jsem bits. A tak tam je schematik na pendolino. Ale jak to české, já nechci to polské. Nebo francouzské, nebo jaké to tam Jo je. a jo? České jsme... jsme... nějaký najít. Čekaj. Ne, však to postavíme. A jo, ok. Už tady dělám dlouhé sklo, aby jsme tam mohli dát ty koleje. Tak. Já tam To zatím potřebuji. budu dávat. Ne, já. Tak jo. Pixel. No. Když půjdeš SC, tak tam máš takové braille. No. Tak klikni na ně, dej konfigurovat, nebo úplně to první pod create. Klikni na to a dej server config. No. Počkej. Zjeď dolů
A tam dole je trains. No, A potom najdi Max Track Placement Lean Lynch. Tam, Max Track Placement, ale tečka, nevím, co dále. no tak a nastav si to na 128. A potom dej takovou tu kartu, jak uložit prostě. A potom můžeš stavět delší koleje. No. To? Zkusím. Udělám nejlepší kolo na celém světě. Dobře, to stačí. Teď by ti to mělo jít jako úplně natáhnout. Holy. Funguje to. Dobrý, ne? Jo? Není za co. Ale když se připojíš, tak myslím, že to budeš muset udělat ještě jednou znovu. Potom znovu a znovu. A víš co? Když máš ten Chisels and Bits, budeme z toho stavět 100 pendolino, tak víš co? No. Tak ti to někdy napíše not target. Potom se musíš odpojit na 10 minut, nebo tak nějak, teď nevím. No, GG. A nebo nejlépe resetovat Minecraft a potom zase zapnout. Takže já bych když tak dal sdílko a mohl by si nahrávat, co já stavím. Až já ti chci pomáhat, ale please. Však budeš, ale kdyby ti to potom napsalo, že not target, nebo tak, něco takového Prostě podobného. disconnecte mě to a dá mi to na target, anebo už se už joinovat? Tak to myslíš? Ne, že stavíš prostě ty bits No. a potom ti to nahoře ukáže, že prostě not target bits nebo tak něco prostě tam budeš mít takové červené a něco napsaného v rámečku. A teď nevím, jak to funguje, jestli se budeš muset odpojit, nebo ne, já fakt nevím teďka. Tak uvidíme. Tak, Pixel, kde seš? A tu stojím. Takže Pixel, kde seš? Budu Já tě udělám potřebovat. ty koleje. Jaké koleje? Kde? Čekuji, že je to dost. A chci, aby vypadaly husy. Jo, ale my Jak se tady to nemáme dělalo? ten mod. My tady ale nemáme ten mod. Dani. No. Pixel, my ten mod tady nemáme, Dani. Aha. Ale Kde jestli mám dát chceš, další kolej? dívej, vem si tady tohle No. No. a postav od takhle to postav, ať to je, a postav to 20 bloků, takže už máš 2, takže 18 bloků ještě. Já ti budu pomáhat. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ještě 2 bloky. OK. Tak. Tady. Tak, to máme. A teďka udělej 2 bloky mezeru. Nebo, no, 2 bloky. Udělej mezeru tady. No, takhle.
Aha. A zase stav těch 20 a dokud nebudeš mít 5 nebo 4, A tu pokud mám nebude, taky? dokud, ne, tady, takto. Počkej, Aha. počkej, já to ještě posunu jedno, tady, takto. Hm. A zase těch 20. No prostě plus 18. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tak. A potom tady jak máš, tak ten předposlední blok uprostřed tak zničíš a dáš tam bugy. Teď já se musím podívat, jak to je na videu ukázané, jak vypadá ten vlak vzepředu. Takže já se jdu podívat na jeden kanál. Kud ho najdu. Kam? To vypadá Tady to je. jinak. Co? Čekej. Takže já si tady potřebuju... 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ty vole, nesnaším ten... Ty De vole. facto je pendolino. Tu je, Raz, ale dva, já chci tři, vidět ten 4, předek. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. To je na 22. 22, 21 a 20. Takže já tady pošlu screenshot. Snad se nám to povede postavit. A já pošlu jenom tady takhle půlku, nebo tam je potom ten typek. Nechci ho odhalit. Takže chceš postavit tohle. Hej, OK. 1, 2. Tak já to dám 5 do souprav. obrázka, co chceme postavit. OK. Nemo. Je dobrý. Save image. Tak, já se teďka divuji, jak to máme postavit. Přidáme sem jeden mod Jaký? na ty bogies. Asi ne. No, mně se Ok. teď nechce to vypínat, že mi se to tak bude sekat, když to tam. Tak po videu. OK. Tak. Uh, scéna. Image. No je tady, přijde dál. Hello, řekneš. Mám to. Dobrý. Dám to sem. Slováci si teďka budou říkat, co to sakra je za český vlak, já ho neznám. Tak, já ti jdu s tím pomoct. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 20. I ti pomůžu. Čedu. Tak, Ok. máme 3 soupravy, ještě 2. Přední souprava bude poháněná, potom 3 vagóny budou Ty vole. nepoháněné. Ups. 3 soupravy nebudou, jakože budou poháněné, ale jakože nebudou, jak to mám říct, nebudou, prostě, nevím, jak to mám říct, Pixel, nevíš?
Já nevím, ani Že to prostě nechci. nebudou mít řídící kontrol a potom ta poslední zase bude mít. Ok. Takže máš 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4 a potom ještě 1. Já jdu pracovat už na té poslední. Jedna, dva, tři, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Jsem se bugl pod to. Ano, skoro všechny koleje jsme zabrali. Ne, ještě má. Jo. Už jsem si myslel, že ne. Tak já jdu dělat tady tuhle stranu a ty dělají tu druhou pixel. Ok. Představ si, že ty videa budeme muset točit pokračování, ne, nebo to nestihneme za jeden den. No. Tak je klidně natočím pokračování, jsem vole dlouho nevydal video. Takže. Já tady teďka vezmu. Takže jaké tam je? Žlutá. Vezmu dvakrát. Ukaž. Yellow. Šedá. Ne, já už ti to vytahuju. Ok. Takto. Světle šedá. A poslední je, nebo ještě bílá a Já si modrá. myslím, že to nám nevíde. Vyjde. A to iba ten předek tak děláme? Ten předek bude prodloužený dopředu trochu s těma bits. Aha. Jo. Takže tu máš, tu máš, tu máš, tu máš a tu máš. A já si jdu ještě vytáhnout modrý bit. Ty vogo. Tohle, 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 tohle a tohle. A nechceš to udělat, že prvně, že uděláme toto tu tak? Jako, Kola? no tu teď můžeme postavit. Nebo ne, počkej, to budeme taky muset postavit z bit, víš proč? Nebo tam musí být taková ta žlutá čára. No však já ukážeš. Já vám to přiblížím. Ty chceš, Takhle tak ti to nějak pošlu, vypadá. já pošlu ještě, když tak to, ze strany ještě, Okay. pokud najdu. Ale jak se tam dívám, tak ono to je iba, že tu tak je trochu hore. My to máme blbě. Ten obličej tam je. Oh, půlka obličeje jsem tam zapomněl dát trochu. Takže ten předek bude takový trochu těžký. Víš co, Pixel? No. Já bych si vzal ještě tady tohle, vzal bych si to jinam, takto. A vyzkoušel bych tady ten modrý bit okolo toho, jakože dát ten předek. Tady jak je. Udělat prostě nějak ten předek. No tady. To prkná. Tady tohle zničíme. Budeme to muset udělat, kolik má bloku pixelů. Nevíš, kolik má blok pixelů? No. Ale nejtěžší bude to počítat, že jak kdy a to. Do prdele. Jak, co? Že počítat, že kolik bloků tam je. V tím předu. Počkej, já to spočítám. Tak to je 1,
Jeden blok, druhý blok, blok a půl. Takže 2 bloky a půl dopředu to musí být. Ok. Takže jak... Vole. Hej, ano, Pixel, tady máš slep. Postavil. Stavět slep. Ups. A málo to nám bude trvat. Tvoje, co tam dělá ta kráva? No nevím. No si tam šla sednout prostě. No. Prostě hello tady neighbor, pustíte mě dovnitř, já si potřebuji jít sednout. Nejdu zabít. Ty vole, Ondro, pamatuješ, jak jsi tam děláš vlak Zeu se podíváš, vole, to co nám tam jde. Pamatuj. Je vystoupíš No, z toho to je- vlaku a ty vole. Ty nastoupíš do toho vlaku, podíváš se z okna a tam ta tsunami. Jedeš okolo tsunami úplně v pohodě, normální. Tak kolik máme těch souprav? 1, 2, 3, 4, 5. Dobré. 5 máme. Jo. Takže... Takže 2 bloky. 1, 2 a potom půl. To je kolik? Si musím mít spočítat, jak dlouhé je to. Jak dlouhé. Kolik to má pixelů. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 na 16. OK. Takže budeme muset udělat... Počkej. Ondro, teď si představ, že by tuhle dobu jsem zapomněl dát ten rekord. Co by si udělal? Jaký rekord? Že by jsem vole zapomněl dát tlačítko na natáčení. Co by si udělal? 16 plus 16 plus 32 a potom půl bloku je kolik? 1, 2, 3. Počkej, ne, musím si dát pryč ten night vision. Efekt, clear, a nechám to cat. Aha, to je panel. Ondro, nechceš to? Aha. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nechceš to dělat, že tu dáme ty modré bloky, tak? Hej, ale víš co, na to nejde poskládat, myslím, ten by... Jde, dobrý. Ale nevím, jestli jde... Jo, tady Jo, jde. jde, ale tady ze strany na... To myslím, že nebude vadit. Uděláme 2 nahoru, potom nahoře uděláme 2 bloky čáru, potom uděláme takové okýnka, potom dáme zase 8 pixelů nahoru a potom střechu. Dobrý? Aha. Já bych za chvíli už ukončil to video. A pak by udělal to zpracování. Dobrá. No, teď jsem ničil no block is back in the target. Teď nemůžu. No, GG. Já můžu stavět v pohodě. No. Já nevím, já jsem včera udělal nějakou kravinu a nefungovalo mi to. Takže 40 pixelů dopředu, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21,
22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Pixel, pojď se podívat. Asi No. takhle dlouhé to bude, ten předek. Aha. OK. Počítal 40, nebo mi to vyšlo 40. Ne, ale, Si mohl to- udělat takhle. A měl by si to kratší. ale musíme udělat nějak to, udělat ten, chápeš? Takový prostě, ten předek prostě udělat. A jo. Jsem napočítal 2,5 bloku, víš? Mhm. Jeden, druhý a tady je půlka. Ondra Takže bych 4. natočil to druhé pokračování asi, když bude 15. Co ty na 15? to? 15, OK. Protože já mám to Co? trochu věci na trase, víš? Aha, OK. Ta špička tady. Opa! Skokánek, pixel. To je skokánek, hopa. Pamatuješ, jak jsme hráli IKEA či 008 a já jsem tam hledal tu velkou rampu. Hej. Potom jsem ti to dal jako střechu. A jsem ti to tam dal zpět. Potom to nešlo dát pryč. Potom jsem umřel. Ale já se tady budu jenom na tebe takhle dívat hezky. Však ty stavěj ten předek. Hej, to musím tady postavit. Tomu, kdybych to dělal já sám, tak to by trvalo více než, vole, 1000 roků. A ten Vita to udělal, že sám? Hej, on Nebo to ze dělal schématu? sám. What the hell? Tomu, kdyby na to dal schematik, tak by to bylo lehký jak, nevím. Já jsem mu psal na e-mail, jestli to dá jako schématik. A on? Ještě mi neodepsal, myslím. Nevím, nedíval jsem se. A to To je jsem mu kdy ještě. poslal. Co? Jsem mu kdy poslal. Předevčírem. Aha. Toho další tak. Já jsem včera jel na bazén, víš, tak já jsem nemohl volat. Aha. Takže za to, když jsi šel jíst, tak už jsi se nevrátil, tak jsi se nevrátil. Nevím. Šel jsem. Já jsem šel jíst, protože potom jsem se vrátil, ty jsi byl mutnutý. Potom Jsem čekal na tebe. Pak jsem slyšel, jak ti tam hraje Haloovec. Tak jsem se tě něco zeptal a ty jsi neodpověděl. Já už jsem potom měl zapleto. Tady to bude... Asi tady potřebuju nastavit bit. Ondrouha, kolik to točíme? Nevím, už tak 54 minut. Víc. Kolik? Hodinu. A ještě minuty? 10? No, míň. Nevím. 1 Tak. hodina a 4 minuty. Dobrý, no. A já to video vypnu až
13, to je za 10 minut. Za 9, když jsi říkal, že je toto. Jak za 9? Jsi říkal, že to točíme 1 hodinu a 4 minuty. Však jo? Já vypínám nahrávání, když bude 13 hodin. Teda je 1 hodina. Ty vogo, to jsem to zas postavil, to je špatný zas. Co? Nic, co se vole, prostě nic to udělalo. Ty vole, to bude sranda lepit. Že? Hej, já jsem dělal takovou pární lokomotivu. A on řekl, že se mnou do jednoty? Za chvilku. Teď. Tak, chce. Teďka točím video. Ty vole. Fakt. Snad. Uh. Ondro. Halo. Počkej lidi, tak já vám dostavím tohle a už to vypínám video. Jestli se vám toto video líbilo, tak můžete zanechat like a part 2 bude za pár hodin, takže se můžete těšit. Tak čau.